Takže čus lidi, zdraví vás opět Luke Later u dalšího let's play ze Snapshotku. A dnes máme druhý díl ze Snapshotu a dnes se vydáme do té jeskyně, co jsem slíbil. Jak jsem tohle jednou natáčel, ale jak jsem měl na 3.2, takže v okolí možná nebudu mít nějaký novinky. My jsme se z vesnice Markova a bramburky. No to je jedno, nějaký sešem ze zombíku. Vidíte vám u toho i texture pack. Ten tam dopovyslán, jak se jmenuje, BDXedu Craft. Já mám crafty, vím, že je tam určitě, to je skoro v každém texture packu, ale ne, to se nespomenu to. BXDU Craft asi, to něco takového. Já mám rozložení. Na něm mám 64x64. Nedoporučuji si stahovat 512x512, to mi padnul málem komp. Nebo i si máte mašinku jako prase, to stáhněte. Nebo nejlepší je, počkám si, ale je zvuky ještě. Doporučuji vám, nejlepší je mít 64x64 nebo 128x128. Damage man! Shit man! Shit! Já si vypnu zvuky, mě se trošku... Já nevím, co mi úplně sekávají zvuky, já si dám... Já si je vypnu. Já tak extrémně nepad. A dochází nám jídlo do hajzla. Ty vole, jedno spidera a já potřebuji jako 5 hungerů doplně. Jak se dá, tak tohle extrémně velký dolování zase extrémně nebude, protože jsem se vzal jenom kamenný krumpáč a železný krumpáč, takže něco extrémního zase nečekejte. A určitě nehrál jsem v screenu, takže jsem barák nedostavil. Tam úplně dopředu. Možná, že ho budeme ještě potom stavět výjdem na povrch. Oh, ne, to prda. Jde zpátky lidi, tohle nedám s 1,5 srdíčkem. Vidíte, já mám bug ještě na tom, na textuře, jak to, že mám bug na vodě? Já jsem si dával pečnout. Jo, ještě taková věc, byl tenhle texturu pack, potřebujete mít MC patcher. What? To je přesně ta věc, kterou jsem nechtěl, aby mě zabil, to je taky chuj, to mě si zabít na Skeletron. Já mám na fancy, já si dám na to si dám na normál, teda to jsem překlikal, to jsem musel. Já si to... A jdem zpátky? Ježišu, ho má ty nový zvuky, Enderman, a abych ho moc nebuzeroval. Ne. Zvuky si vypnu, my jsme nějak opakoval. Zkusím to do dalšího dílu nějak porešit. No, možná zvuky ani... Netopír, on je neutrální, takže on na nás nezau... Vypadni, no, chcípni, sročko. Ty dostaneš, vidíte, no patch. Já si to ještě teda pečnu. Tak, já už jsem dostal plný hunger zase, takže se tam vydáme asi zpátky. Si teda trošku pořeším invent. Tady si teda nechám... Já jsem si nevzal meč. Komenej. No, to je jedno. Já ho extrémně nepotřebuji, když mám teďka železný. Takže ještě... Nazvím nějaké železo. Damage. Sakra. Ale cípě. No, patch. Ta voda vypadá fakt postiženě. A je to důvod, proč se mi tohle ukazuje jednoduchý, tohle je HD texture pack. Kdyby to nebyl HD, tak možná to ukazuje. Ty máš... Já jsem měl halušky, nebo držel fakt ten skeleton meč? Jo, to Witcher ten dropuje ten, že by se to dalo přeměňovat. Taky možná novinka, který jsem si, ani teda já jsem si ji nevšiml. Nikdy jsem ji teda nečet, takže jsem možná objevil tajemnou novinku.
tak to není zase tak špatné. Ale dálo se mi, že drží. Teď to byl meč a hned mi ho dropnul, taková náhoda, jo, to se mi nezdá. Ale tak kamenný meč můžeme využívat zatím místo toho železnýho. Tak to ale super teda, jestli budou moc takhle, toto by mohli mít i zombíci jako luky a to by byl už trošku hardcore ten Minecraft. Takže vždycky na blízko, na dálku by já zombík se otřeboval a na blízko by přišel s mečem Monster Down, jako. To by vám stačilo nějaký diamantový brnko možná. A co ještě až bude 1.4? No, tak, možná budu, no, jo! A zpátky jeli, taky menšímu. Takže až bude 1.4, možná rozjedu, normální sérii to rozjedu 100 Pro, ale rozjedu možná i Herobrine mod. Já vím, je to docela halus s ním rád, ale no to hrála. Poprvé jsem měl docela halušky, ale vlastně bylo to po druhý zvyknete. Takže možná si bude na 1.4 Herobrine, což typu, že bude, a já myslím, že Herobrine. Já bych ho natáčel už na 1.3.2, možná místo této snapshoty série, ale mě to na 1.3.2 nejde sáhnout, na 1.2.5 se mi to 3krát hrát nechce, protože nevím, prostě ne. A někdo mě damage? No, sakra. Dobře, jsem se natáhl. Takže možná tam bude Herobrine a možná si na začátek givnu nějaký věci na Herobrine, třeba jako železný meč a železný brnko. Ne jako kumpáče, takhle to určitě ne, jenom meč a brnko, protože víte, jak je Herobrine masitej, jako to snad ví asi každý. No, kdo je starý, až tak starý hráč Minecraftu, že ho hrál i bez modu, což já nejsem. Já hraju MC od 1.7.3. Tak určitě si trošku mohl zahrát trošku s Herobrinem a určitě myslím, že určitě u toho měl nějaký haluze. No, myslím, že by měl asi každý. Tady dolů, jo. Damage you, man. Tak tady si udělám další torče. Tamhle vidím Spidermana. Tamhle vidím zkoslivce. Toho killnu dřív. Ty sračky. Se mě damagely. No. Já si na cestu bych si měl asi vzít nějaký jídlo, když už tam jdu, když už jsem tady v baráku. Já ho nemám, ale samozřejmě to je úplně jasný. Ono začíná noc, což mě je tak trošku ukradený, když jdu. Co to je za blok? Pak se budu podívat, 3,5 sedí. Teď jenom najít zase, kde to jsem byl, protože jestli jsem přišel. Je slime! No já slime teď si hrát nejdu si hrát. Tak potom už tak dolů, opět. Jo, tady to je za rohem, to si už pamatuju. Já bych si ale trošku ty zvuky měl zapnout, protože... Ale jsme sekají docela. Aj, damage you. No, já musím vyplý do hajzla. Sorry, že to tady štělu, ale prostě štelování. Hele, železný meč. Creeper! Do prčic. To sorry lidi, ale tohle prostě ne. Nenechám se zničit zbytečně nějaký železný věci a jenom kvůli tomu, že mě nějaký kokos zabije, ale jak si teďka dal normál a zapomněl jsem tak si, že to byl slime. Fuck! To byly diamanty, nebo to byla voda? Ještě diamanty, tak jsem bohatý, ale jestli je voda, tak extrémně ne. Tam byly diamanty! Byl to sice cheat, že jsem je viděl takhle, ale jako když mi to ten Minecraft takhle nabídne, tak já to potom jako nemůžu. To je super, si jsou tam teda dia. Protože jestli jo, tak jsme od něco zase bohatší. Já si dám easy radši jenom. Já se tady docela extrémně nedávám.
Si to nedávám. No to je jedno. Berem logo, toho je málo, takže tam beru 100 pro. Za těma diamantama asi nejdu, protože nevím, kde byly. Jo, vidíte, redstone book, já si to pečnu, až když tak zase dotočím tohle díl, tak si to pečnu, to se vám když tak omlouvám. To vypadá divně. To vy si dáte prostě, to vám, když si dáte tenhle třeba tenhle texture pack, to vám to bude taky, sáhnete si MC Patcher, dáte si patch, až ho zapnu ten MC Patcher, tak a pak bych jsem už to měl mít normálně, nechápu, proč musím dělat sice takhle, ale nevím, a jedno, a řešíme. Ne, damage, ne, zavidím. Fuck! Přišli jsme o všechny věci, jo. No, tak tenhle díl se extrémně nevyplatil. No, takže tenhle díl byl jenom, jak jsme ztratili věci. Já nevím, kolik jsme natočili, 11 minut, no. Já se vyspím. Někde jsou poblíž monstra, ne, fakt. Já nevím, prostě. Prostě mě musí vždycky něco zabít. Víme, že to byla jenom láva. Stoneho, to je moje motička. Ta motička vypadá ale postiženě, protože vypadá jak lopatka. I když lopatka vypadá takhle, ale to je prostě. Takže další, já budu asi dolovat off screen, protože já nechci asi umřít příště. Ne, nebudu se jen kvůli tobě jako zapínat zvuky. Vím, že děláš žluta, ale tam, si tam, na ně. Ty posranej skeleton, ne, nebyl, jasný, skeleton myslím dát z druhé strany. A on neví, ne, dospí se portnou ke mně do baráku, to jsem jinak v prdeli. To jsem prostě vajdl. Ty já tě umlátím tou lopatkou normálně. Tak pojď, ne? Co, proti lopatce jsi slabý? Ne, nemysli na to, že mě zabiješ. A železnej máš opět. Teď do mě střelí, ale to bylo asi naposledy. Jo, protože mě zabije zase, ne? Výjimečně ne, jsem se mu vyhnul. Jako, co to je? To je zase zombík, akorát trošku nepečnutý. No, vám to tohle prostě omlouvám, ale no, ten zombík rotoflight nejpadá. Máme enderperlu. Takže jsme dneska v podstatě neudělali. Já se teda jdu ale samozřejmě vyspat, protože... Kde jsou ještě monstra? Už já nevím, prostě ne, tady nejsou. Kde jste? Ježiši, Enderman, to se já si nechci hrát. Ne. Už to já nevím, prostě budu pořád řád, když mě tam bude zabít, já se urvu. Tak, to byl Enderman, ne? Takže nevím vůbec, co bude v dalším díle, no do skynky se radši vydám teda off screen. První level, King! Já mám se ty zombíky vedle sebe, no jsou neviditelný. Pořeším to po starém zase, dáme peaceful, vyspím se. No, už tu žádný nejsem. Opět si dá, normal. Ber, laš. No vlastně chra. Tak. Uklidím si to do věcí někam. Takže mám ještě nebo další díl, tak budu asi dolovat sem. Se nestátím věci. Jako je mým zvykem. Jo, tady jsou dropy. Tady nechám sheep. Pressure plate. Takže co bude příštím dílem? Příštím díle ještě se teda podívám na ty villagery. A podívám se, co je to tamhle to jako za blok. To mě tady docela... Vidíte? Tady byly... Je vidět, že tady byly... Jako co to... jo. Co to?
Taky tohle nic mi z toho nedroplo. Zajímalo mě teda, co to jako je. Že možná už to byly nějaký brambůrky, se sem vrátily a ty nejsou tady na ten texture pack. Že se to s ním bude takhle jako bugovat, tak si dám normální texture pack to. Potato, Vidíte? Mám potato. Teď nevíme, kde to je. Ale já vím, kde. Takže možná, to bude starý texture pack potřeba. Protože vidíte, to se mi to strašně buguje. Ještě tady někdo budou kerotky. Ne, tak to byly jenom brambory. Tak to bude ještě teda starý texture pack, no. Jak vidíte, jsou tady pěkný bugy. Ještě. Tak. Tady ještě teda poklidím tady. Zkusím to teda pečnout, jestli to zmizí, jestli to bude třeba normální textura, ale myslím, že ne. No, takže si dám prostě starý tu. Máme nějaké obilí, to bude určitě na jídlo. Protože jsem si sám nedošla dřív, než jsem chcípnul hlavě. No, to už je jedno, to je 1 emerald za 14, to je drahý, to neberu. Co ty? No, to není no tak to si jako můžeš nechat, kamarád. Ty už jsem viděl. To není špatná, to možná si od tebe budu potom kupovat. Nebo jako je to drahý, ale Eye of Ender se hodí. Za 15 rock beefu 1 emerald, ne? Ty si úplně jeden, tam jsem jako tam. Za papír z emerald. A za... Vy se tady pomalu stejný všichni. Nechápu. Potato. Jo, vím, co bude v příštím díle 100%. Bude farmaření, protože jídlo potřebujeme dost. A nějaký kravičky bychom si nebo protože... Hele, ty mi prodáš emeraldy. Takže dostal jsem 1 emerald, tak já budu ještě sklidím farmu, prodám mu to, koupím si u nějakého maníka to jídlo a to by se jako mohl být na dílu. Takže zabereme všechno obilí. Tady. Tak. Já myslím, že se to asi, když mi dá 8 kukrčiknu za to, tak se to vyplatí. A já chci hodně jídla. Takže tady to trošku sklidím. Tady teda ještě poklidíme. Tady ještě. No, to by mohlo zatím stačit, teď musím zase najít z toho maníka, co mi chtěl prodat to jídlo. Jo, ty si ten s emeraldama, to by tady vykšeftujeme trošku. Ty jsi drahej, nebo vlastně k ničemu v podstatě, já potřebuji tam právě Ale ty popřemýšlíš, a co mi prodáš jako další? Takže si jenom meloun. Jo, ale jednou si to koupím 100%, protože melouny můžu sázet taky na jídlo. 6 melounů a to se popřemýšlí aspoň. 3 chleby. Ne, to se nevyplatí. Co ty? 4 chleby, to se taky nevyplatí. Nevyplatí. 6 jablek. Ne, pořád to byl nejlepší takový ten maník s tím. Jo, to si ty. Já si u tebe koupím kukety. Díky, a co zase si přemýšlím? Ne, tohle nekoupím opravdu, sorry, ale to ne. Takže běžím zpátky. No, takže to by mohl být konec. Ještě se teda kouknu. Jo, 19 minut to stalo akorát. Takže doufám, že se vám další díl líbil. Jste se u něj zasmáli a já myslím, že jo, protože se spadnou do lávy. Tak se
potěší like a odběr a já se s vámi potěšu u dalšího videa. Díky a čau.